Ahoj, zdravím všechny příznivce vaření. Zrovna odešel Zdeněk Polerajch, takže škoda. Mohl tu být s náma dneska, ale nezdržel se. Dneska si ukážeme polévku z mořských plodů. Někdo ji nazývá clam chowder, někdo New England clam chowder. Ale je to polívka z darů moře. A ingredience, které k ní potřebujeme, takže bude to brambor, podle chuti, podle množství. Jo, já to dělám tak zhruba na 8 porcí. Jednu větší mrkev. Dávám tam petržel, cibulku, někdy dávám, pokaždý dělám jinak. Někdy dávám pórek, jarní cibulku obyčejnou, někdy dávám růžovou. Jo. Dneska tady mám bílou, jarní a ještě tady máme šalotku. Dále budeme potřebovat nějaký mořský plody. Já kupuju koktejl. Tenhle jsem myslím kupoval v Kauflandu. A surimi tyčinky. Koupím teda takový ten zmražený koktejl. Vyjde to na 2-3 vaření, jo, takže nemusíte se bát té ceny. Stojí kolem 90 Kč a vyjde to fakt na 3 polívky. Surimi tyčinky je lepší koupit nějaký lepší, ne nějaký ty Tesco nebo tady ty šmejdy. Zase vyjde to na 2-3 porce, takže si toho fakt nebojte. Na ochucení používám 3 druhy bujonu, 2 hovězí, 1 zeleninový a 1 slepičí. Na zahuštění mouka, 2 velký vrchovatý polívkový lžíce, který oprahnu na kousku másla. Jo. A na dochucení trochu pepře a malinko podravky. Potom na krémovitost samozřejmě aspoň 30% smetanu. Jo, takže postup je takový, že tady tu zelču si nakrájíme na kousky, cibulku najemno, bramboru, mrkev a tu netu si dáme na taky kosky. Vám všechno ukážu. A tohle všechno potom dám osmahnout do většího hrnce na másle. Dary moře, buď je někdy nechávám, kromě těch surimi tyčinek, ty krájím nájemno, buď je nechám takhle v celku, nebo je nakrájím. Zase dělám ji pokaždý jinak, takže podle chuti. Takže olivový olej, nevím, jestli jsem zmiňoval, na tom vlastně, na olivovém oleji já osmahnu na pánvi dary moře, pak to dám do hrnce, společně to chvilinku povařím a nechám to, aby změkla zelenina. Fakt na mírném ohni se to krásně dodělá. Takže to byly ingredience.